Nazdar lidi, mé jméno je Mutisák a já vás tady všechny vítám u dalšího dílu mého kapitána z Jokboxu. A jak můžete vidět, nebo možná vás zaskočila jedna věc, proč zase tady dole mám 3 srdíčka jako na začátku. Nebojte se, nejsme na jiném světě, než jsme byli předtím. Ani nehrajeme vlastně úplně od znova, dá se říct. Ale stala se mi taková taková docela špatná věc. A to sice, že já jsem zrovna expil v mý skeleton farmě a najednou mi z ničeho nic prostě, nebo takhle, já jsem to zrovna vypnul, někam jsem odešel, ještě v tu dobu se mi načítali XPčka, dá se říct. No a pak jsem to chtěl zapnout a psalo mi to, že safe je poškozený, že to nějak jakoby ten systém neumí obnovit, když tam byl nějaký takovýhle složitější proces. No a tak jsem nevěděl, co s tím, prostě s tím nešlo vůbec nic dělat. Už jsem si chvíli myslel snad, že s tím Jokboxem budu muset úplně skončit, ale napadla mě jedna taková věc, která mě zachránila. Neměl jsem teda nikde schovaný starý safe, ale napadlo mě vlastně napadlo mě, že si vytvořím nový svět a do toho si překopíruju všechny ty data, co jsem vlastně měl v tom starém, kromě data hráče, takže se spavnu úplně někde jinde. Já si to možná ještě takhle slumím, no, dobrý. Takže se spavnu úplně někde jinde, takže jsem se spavnul a jak vidíte, tak jsem na tom samém světě, já to teda tady poznám, akorát, že tohle si ještě pamatuju. Naposled jsme tady byli, když tohle bylo dřevěný a teď je to všude kamenný, takže se tady ještě porozlídneme po vesnici, jestli není něco zajímavého. To jsou stejně ty značený truhly jenom. Tak a pak se samozřejmě půjdeme vydat. Pak se samozřejmě půjdeme vydat zpátky do našeho domu. A přece jenom tohle to bude takový trošku kratší, abych vlastně jenom nějaká informace z toho, že vlastně kvůli tomuhle nevycházel Jokbox. A asi si teď trošku klepu na čelo, že jsem asi o tom měl dát vědět informovat. A byl jsem z toho tak docela naštvaný, že to nešlo, že přece jenom dát do toho víceméně docela dost hodin hraní a úsilí. A pak se vám stejně smaže safe, tak jsem z toho byl takový otrávený, no a nakonec mě tohle zachránilo, takže aspoň že tak. No, tady asi nic zajímavého není, až na ty villagery. Tady pobíhají, už se ani nepamatuju, kde byla ta základna. Ale tohle je tady nový. Tohle? Počká, tady byla někde ta ženská, se s ní dal obchodovat. Tady už ji vidím, to je ona. Jo, ale tady by někde měl být population, military. Jo, stony potřebuji, cobblestone, sandstone, dřevo. A tady mají projekty, jo, to se mi líbí. To zatím mám na sebe. Uvidíme, co z toho bude. Tam jsem asi někdy, výborně, ne, dobrý, mám keep inventory. No tak každopádně už se vydáme teďka k našemu domu. A jinak teda samozřejmě věc, co mi na tom docela vadí, je, že jsem ztratil ten můj superový meč. To bylo opravdu rychlý. Tady už jinak na mapě vidíte můj dům. No ale ten meč, ten byl dobrý, no. Už jsem ho měl celkem dost vyexpenej. Takže teďka asi budu jim muset všechno expit, co to je? No, asi nic. Teďka to budu muset všechno expit víceméně od začátku. A tak vlastně mám jenom ty 3 životy dole, takže každý skok je pro mě smrtelný víceméně, když to tak řeknu. No a já jsem taky měl v plánu se jít podívat od minulého dílu, co jsme dělali v minulém díle, už ani nevím. Možná jsme tam craftili, tak jsem to chtěl vždycky udělat, že jednom díle bych dělal něco vážnějšího, pak zas oddychovku. A no, hol to nějako, prostě se to stalo. Jo, tamhle, já tam teď popletený, já u toho přemýšlím, kudy to je, ale ta vesnice se tady celkem zvětšila, musím říct teda. No, měl jsem to takhle nějako vymyšlený, jestli tam teda půjdem podívat, jinak jsem teda ztratil waypointy, takže doufám, že tam potom trefím. Takže to určitě, jestli tak v dalším díle se tam půjdeme mrknout, případně to tam vyfajtujeme, protože já na to nemám, nebo, no, já jsem asi ztratil brnění, protože já jsem zrovna si dělal nový full day armor, tam jsem to měl všechno už kromě bot,
A myslím, že jsem měl u sebe i diamanty, takže... Ach jo. No super, tady je moje čest, tady už nic není teda, škoda jsem si myslel, aby to země mohla aspoň vypadnout, se kouknu tam ještě po truhlách. Jo, tam plný. Je, super, já jsem se to dal do truhly, tak to jo. Tak to jo, já tady mám, tak to je výborný, tak to můžu, no tak to asi půjdu expit. A já si teďka teda udělám opět Big Sword. Konečně. No, level up asi nebude fungovat. Teda, tohle si tady nechám, že už jsem si dělal takovýhle vylepšení na to. A nejspíš si... No, diamanty si radši půjdu uklidit. No, takže asi tak v příštím díle. Asi teda, nevím kdy to vyjde. Protože jednak... S tím mám starosti a tady můžete vidět, co udělá Rockbox, když si dá takhle dřevěný, jako ze surovýho dřeva, takhle. Víceméně, jak to mám říct, jako rohy domu. No a to je jedno, teďka zpátky k tématu, no, takže mělo by to vyjít normálně už další díl, tak jak vychází vždycky po týdnu, když teda teďka mi to moc nevychází teda, že za prvý teda s tímhle jsem měl ty problémy. A potom ještě do toho mám docela dost teďka školy, přece jenom blíží se konec školního roku a si už učitelé potřebují mít aspoň 3-4 známky a tak je to takový obtížný teďka, tak to všichni znáte určitě. Tak tady mám diamanty a já se myslím, jak dlouho nahrávám, jestli teda vůbec nahrávám, doufám, že jsem zmáčknul tlačítko, to už by mě úplně potrefilo. A já přemýšlím teda. Jo, super. Nedělal jsem tady něco. Jo, tady mám nějaký předměty. A tady mám potom světě hrozný bordel, ale mě to úplně vyhovuje, mě se to nechce třídit. Jo, tady mi se udělali nový krystaly. Takže já si to vždycky akorát někam sem hodím. Jo, tady mám právě kvatézium. S tímhle si pak začneme dělat nějaký výzkumy, jak jsem tam. Jo, to vám teď, to vám ukážu vlastně rovnou. Jako přímo ne nějaký výzkum, ale. Ale. Jeden takový item. Hlavně svému jídlo teďka, taky. Ještě, že mám dost. A jak jsem našel. Jo, tyhle ty všechny ty starověký, středověký kraviny věci, teda oni to nejsou kraviny, tak tohle všechno se tam dá zkoumat a pak z toho padají docela zajímavý předměty. Vlastně jsem je koukal, že bychom si pak mohli udělat, už to tak řeknu, nevím, jestli se tomu tak říká, nebo zubrýle prostě. On se tomu jmenuje jinak, to jsou vlastně takhle. Jako oni jsou tady ty dva, ne sakra. Jak jsou tady ty dva taumometry, tak to jsou prostě brýle spojený. No a tak už se nám smývá, já teda nemám co na práci, do netru se mít nechce ani těžit. No tak asi takhle to všechno, co jsem vám chtěl říct, já si do příštího dílu pokusím to nějak vyexpit, abych měl víc životů. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct a uvidíme se u dalšího dílu nejspíš. Takže zatím. This is